Zdravem lidi a vítejte u představení knížky Vědecké kladivo 2. Možná si říkáte, není to tak jedna a půl roku od té doby, co vyšla tahle ta knížka. A Ano, máte pravdu. Ale já jsem si uvědomil, že jsem ji vlastně na tomhle kanále nikdy oficiálně nepředstavil, takže pojďme se na ní podívat. Vědecké kladivo 2 je tedy druhá knížka trilogie Vědecké kladivo, ale ačkoliv je to druhá knížka, tak je v tuhle chvíli nejstarší, protože první knížka, Vědecké kladivo 1, prošla druhým vydáním velkými úpravami. To znamená, že tohle je to nejstarší, co v tuhle tu chvíli můžete koupit. Samozřejmě první knížka ke stažení zdarma ve formě PDF, stačí kliknout na knížku. Jedna na stránce e-shopu a tam uvidíte ke stažení, stačí kliknout a máte ji. Vědecké kladivo 2 se ve své prezentaci ještě trošičku hledá, protože jsem úplně nevěděl, jak představovat některá témata, když to později jsem začal se standardem. tak, že úvod tématu není přímo k tématu, je navazující, spíše se snaží rozebrat určitý pohled na věc, určitý způsob, jak vnímáme svět, a následně teprve oslým můzkem spojí ten úvod s tím konkrétním tématem. Takže například, téma o tom, co je to slis, proč je slis a taky vlastně začíná o tom, co je to tautologie, co to znamená, když se snažíme něco vysvětlit tautologicky a v podstatě to uvede všechny tyhle věci a následně to teprve uvede téma, proč je slis no, protože je za slizu. Zároveň Vědecké kladivo 2 je první knížka, kterou jsem kompletně i barvil, nejenom ilustroval, protože v první knížce to bylo tak, že jsem nakreslil v podstatě ilustrace černobíla a následně byly dobarveny grafiky a tady došel rozpočet, tak jsem to musel dělat celé. A je tam mnohem víc ilustrací, tuším, že v té původní první knížce bylo nějakých 340, tady je asi 420 a zároveň má 50 témat oproti první knížce, která měla 45 témat. A další věc která je pro mě důležitá, snažil jsem se obecně knížkách to, aby tam bylo více informací, více textů a více věcí jste se mohli dozvědět. Takže tuším, oproti první knížce témata vyrostly z nějakých 850 slov na téma k nějaký tisícovce. Některá témata jdou do nějakých 12 1200, tuším, že GMO snad šlo na 1300, což už bylo docela dost. Témata podobně jako v první knížce nejsou nějak řazena, což původně nebyl plán, ale potom mi ve skutečnosti velké množství lidí psalo, že se jim líbí, že ty témata jsou vlastně na přeskáčku, že nikdy neví, co přijde a že vlastně je to takové jako oddychovější, protože můžou přejít z toho tématu na téma bez nějakého listování. Popravdě úplně nevím, co se jim na tom takhle jako extrémně líbí, ale zdá se, že, že tenhle ten kontrast mnoha lidem vyhovuje. Takže jsem mu nechal i pro vědecké kladivo 2. Existuje jedna recenze na internetu, která si stěžuje na to, že vědecké kladivo 2 obsahuje velké množství odkazů na vědecké kladivo 1, ačkoliv se nejedná o prozu, kde by takovéhle množství odkazů dávalo větší smysl. Protože druhý díl by měl stát sám na sobě. A tohle je samozřejmě způsobeno jen tím, že znalosti na sebe navazují a pokud se chcete dozvědět něco víc o něčem, co jsem psal v jedničce, hold musíte si koupit jedničku. Ovšem, nevytváří to nějaký extrémní problém. Většinou v těch tématech se snažím tu věc rychle vysvětlit, trochu povrchně a pokud samozřejmě chcete vědět mnohem víc, no, musíte mít tu jinou knížku, která vysvětluje mnohem víc. Myslím si, že vědecké kladivo 2 obsahuje velké množství kvalitních informací, ale přiznávám, že v tuhle chvíli je to nejméně oblíbená knížka z celé téhle trilogie, protože, jak jsem říkal, trošku se ještě hledá a v některých těch grafických věcech prostě si myslím, že rozhodně trojka i jednička v tuhletu chvíli jsou mnohem lepší. Tyto knížky prostě mají mnohem víc charakterů a řekl bych, že dvojka vypadá trošičku obecně, trošičku běžně. To samozřejmě neubírá na kvalitě těch informací, přece jenom má větší množství informací, větší množství témat, větší množství ilustrací, jenom to nemá ten charakter, který bych úplně chtěl. A ještě bych chtěl zmínit největší chybu knížky. V tématu, proč počítače používají jedničky a nuly, nejsou správně indexy. V tématu, kde je velice důležité, abyste věděli, co je na druhou, na třetí, na čtvrtou, tak když máte dva na druhou, tak je to napsané jako 22. Což je velký problém pro tohleto téma. Bohužel nemůžu změnit tak, jak je to natisknuté. Na šestí v obrázcích je to správně, takže se to dá tak nějak vytušit. Já říkám, že moje knížky jsou vhodné pro děti, které aspoň jsou na druhém stupni. Dobré je už mít nějaký základ fyziky a chemie, což je asi osmá třída, ale zároveň tahle ta knížka, ačkoliv je psaná tak, aby potenciálně byla pro děti tím, že to neurazí děti, a tak samozřejmě pro dospělí je absolutně v pohodě. Myslím si, že dospělí v nich najdou stále hromady informací, které neví. Takže děkuji za vaši pozornost. Knížka představera.